přátelé, čau čau. Zdraví vás Silva Jašková a dneska pro vás mám pokračování videa, které se týká ponožek. Minulém týdnu jsme si řekli, jak pečovat o ponožky, jak je prát, aby dlouho vydrželi ve skvělé kondici. A dneska to bude pár tipů na téma, jak nestrácet ponožky během praní. Opět v mé pravidelné rubrice Jak prát. No a než úplně začnu, tak jako vždycky připomínám, chcete-li vyzkoušet jakýkoliv vzoreček z výrobku z Eurony, tak mi napište na mé webové stránky www.evzorky.cz, najdete tam formulář, který stačí vyplnit a já vám ty vzorečky zdarma a nezávazně pošlu. No a pokud chcete vědět, jak si vyhodněji Euronu objednat a získat dárečky ode mě navíc, tak se podívejte do popisu k tomuto videu, najdete tam přesný postup, jak na to. A samozřejmě třetí věc, kterou vždycky připomínám, a jsem vždycky ráda za vaše podněty, dotazy, komentáře, zkrátka dejte najevo, že má videa vás baví a to je vždycky to nejlepší, co můžu dostat. Takže zpětná vazba je důležitá, dejte najevo třeba palcem nahoru. A teď jdeme na to. Jak tedy vlastně nestrácet ponožky během prání, kdy občas máme pocit, že nám je pračka doslova žere. Čas od času se objevují i na internetu samozřejmě fejkové fotky o tom, jak jsou někde schované za bubnem ponožky. Tohle je absolutně nemožné. Oni se nemůžou z bubnu někam jinam dostat. Čili jde o to, jestli už jsme je prali obě z páru, zda se nám nestratili někde v koši na prádlo a tak dále a tak dále. Určitě víte, že liché ponožky, které již k sobě do páru nikdy nenajdete tu pravou, nebo naopak k pravé nenajdete levou, máme doma všichni, postupně se nám to hromadí. A co tedy dělat, aby nám nemizely právě před očima? První takový praktický tip je, zkuste použít klasický kolíček na prádlo. Každý pár k sobě sepněte tím kolíčkem, používejte plastový, ne dřevěný, který nenasákne vodu a je taky lehoučký, nebude tam v té pračce dělat nějaký velký randál. Samozřejmě musíte počítat ale s tím, že strávíte trošičku času párováním ponožek a ideálně je, když to uděláte už, když vlastně dáváte do koše na prádlo. Samozřejmě pokud máte rodinu, tak donutit členy rodiny, aby kolíčkovali špinavé fusekle, není úplně jednoduchá záležitost, ale oni možná vám budou vstřícnější, když je necháte několikrát vytřídit ty ponožky, spárovat a pak si uvědomí, kolik je zatím práce. Existují i takové sofistikovanější nebo přímo určené párovače ponožek, speciální kolíčky a takové jako záchytné ramínka, na které můžete pověsit právě vaše ponožky, ne kolíčky na prádlo, ale můžete si v obchodě koupit přímo speciálně určené takové sady na ponožky. Jmenují se párovače ponožek nebo párovací kolíčky, bývají k dostání v drogerii, jsou za pár kaček a jsou velmi podobné právě těm kolíčkům na prádlo, ale neobsahují žádné kovové prvky, takže vám nezreziví a jsou takové jako ploší a samozřejmě je to stále o tom, že je potom důležité věnovat čas a energii tomu, že musíte párovat k sobě a zase po praní vlastně oddělávat ty kolíčky. Jestliže se vám nechce trávit úplně spoustu času tím párováním, tak takový kompromis, zlatá střední cesta, která si myslím, že je uchopitelná pro každého z nás. Použijte sáček na praní a do něj dejte všechny ponožky. V drogerii nebo v galanterii si můžete koupit opravdu speciální pytlík na praní prádla. Vyskládáte do něj všechny ponožky, zavřete ho a vyperete přímo v pytlíku. Pokud jste zruční, můžete si ho samozřejmě ušít doma sami, použijte co nejřidší tkaninu, tak aby se tam dostávala jednoduše voda, všijte do něj šňůrku, tak aby šel třeba utáhnout, aby vám ty ponožky vlastně neutekly tím otvorem.
A můžete použít třeba i polštář nebo povlek z polštáře, ale opravdu doporučuji něco, co má velmi jemnou tkaninu, tak aby se ty ponožky opravdu vypraly. Pak už stačí po praní a vytáhnout z pytlíku, dát sušit nebo vytáhnout ze sušičky a spárovat ponožky a dát do skříně. No a třetí tip, který si myslím, že je pro ty nejpraktičtější z nás, kteří opravdu nechtějí trávit čas tříděním ponožek a hledáním levé a hledáním pravé, chtějí mít všechno v pohodě, tak zásada zní, kupujte si stejné ponožky, protože pak vám bude víceméně jedno, jestli jedna z párů nebude k nalezení. Tato rada sice nezabrání tomu, že se vám budou ztrácet, ale usnadní vám to jejich párování. Takže pokud si koupíte více párů stejných ponožek, už vás to nebude trápit, když jedna chybí, nebo když se jedna třeba roztrhne, vyklube se nám tam paleček a podobně, protože víte, že vždycky druhou do páru najdete velmi snadno. Tak věřím, že minimálně jeden z těch tří typů vás zaujal. Pokud máte nějaký svůj originální, napište nám ho, podělte se, budeme jenom rádi. A já už se těším opět na další video z rubriky Jak prát příští středu. Ahoj!